té přední části, jo? Dobrý den, Bratislavově. Začal termína dvěma. Co to je, co to berete? Jo, teď to mám pro zvuky, jo? No, já jsem to neměl, co půjde na kameru. Je to na kameru. Jistě víte, proč jsme vás zastavili. Kolega vás přistěl, co tam jak odhazujete tady. Tak, je tady asi 8 kamer. Jo, čili všechno jsme viděli. Okay. Proto jsme vás doběhli. No. A ty našel? Nenašel, no. Ukradli vám to.